jdu práce. Do práce Černobyl, moje továrna, mám ji tak rád. Je tam teda jeden hrozný borec. Ten se mi pořád sice posmívá, ale já to nějak zvládnu. Přece jenom potřebuju peníze. Tak jo, už se těším do práce. Už tam skoro budu. Budu zase pracovat na svém počítači, ale bojím se, že zase potkám toho auto. Ale peníze potřebuju. Šéf už hodně lidí vyhodí. Snad to nebudu další já. Hej, co tady děláš? Dneska nechci mít žádný problém. Až dneska štěstí, Je ti to ale jasný? příště tě to Fakt nemá. nechci mít problém. Nul. Tak, a jsem tady ve své pracovně. Můžu začít pracovat. Tak, začnu. Zapnu počítač a... Tak, a mám to tak, heslo a... Přepočítávám. Super, tak teď pracuji a další den tohle budu dělat každý den. No nic, tak jdu pracovat. Tak jdem zase do práce. Tak je, už se tam zase blížím. No, zase něco odpracuju Nemaj. a zase už domů. Musíš ho tady někde najít. Nech mě bejt. Jako, já už se tě nebojím. Au! Tu máš. Musíš nejspíš získat týdnu Uvidíme, sám. jak se bude tvářit, když zacpu komín. To bude sranda. Přístup povolen. To je Tak zkažený. a pouštěj. Přeložil SE